soudruzi vojini a velitelé. Hlavní stan vrchního velitelství nás pověřil novým důležitým úkolem. Budeme jej plnit na území našich sousedních států. Jdeme na pomoc svým bratřím, Polákům, Čechům a Slovákům. Proto my, vojáci naší slavné rudé armády, čestně splníme nám svěřený úkol. Smrt fašismu, svobodu národům, to je naše heslo. Oddíle, pozor, pravo, bok, pochodem, hop.